Vzpomínáte na něj? Jan Zdráhal vyhrál v projektu Extraligová nej disciplínu tvrdost střelby. V dresu jihlavské Dukly dokázal puku udělit rychlost 169 km za hodinu. My vám teď největšího bombera představíme trochu víc. Když jsem se dozvěděl, že mě trenéři nominovali, tak jsem si říkal, sakra, to bude ostuda, že? Protože jako člověk neví, nemá to změřený. A pak jsme vlastně přijeli, já jsem se vás ptal, kolik je tak nějaký dobrý výkon. Když jste mi říkal, že někam do prostředka je 160, tak jsem si říkal, to bude hrozný, to jako to nemůžu nikdy dát, že? To je prostě bomba. No a pak jsme nějak začal, tak jsem si dal tu první zkušební, už byla 162. Jsem říkal, dobrý, tak ostuda to úplně nebude. No a pak se to nějak zvyšovalo, myslím, že mi to ještě třeba jeden, dva pokusy, jak by to mohlo být lepší. Jako nečekal jsem to, že bych mohl vyhrát, protože v té době, když jste byli u nás, tak to byl asi sedmý zimák. Jsem říkal, určitě mě někdo překoná, to je jasný. Bývalý hráč Pardubic, Třebíče, Havlíčkova Brodu nebo Jihlavy využil při svém nejlepším pokusu rozjezd přes celé hřiště. Za mnou přijel vlastně kapitán Čagy a říkal, hele, rozjeď se přes celé hřiště. Podle mě už to je jako víceméně jedno, jestli se člověk rozjede o červený nebo přes celý hřiště, protože tu rychlost jako nemůže s tou pádem nekonečně, tu máte jenom jednu, že jo. Ale šlo tam spíš o to, že jsem měl daleko víc času se na to připravit, jako srovnat si tělo, srovnat si nohy a prostě zaměřit se na to a dát do toho všechno, že tam prostě byla těch 5-6 vteřin na to, vlastně fakt se na to víc připravit a dát do toho jako všechno. No. My jsme ho zastihli v plné přípravě na novou sezónu ve Dvoře Králové. Ukázal nám, že i na suchu umí dávat pořádné rány. Jako mladý jsem samozřejmě jako každý kluk měl doma branku a každý odpoledne, když jako nebyla možnost jít na led, tak jsem přišel a nějaký ty puky jsem vystřílel. Dobře vypálit znamená mít i perfektně připravenou hokejku. Jak si ji tedy upravuje? Jako na vršek používám černou, nevím, jak se mi to osvědčilo víc. A trošku jako půdr, aby to nalepilo, což aby to jako se lépe hajbalo s tou rukou. Myslím, že nic zvláštního. Na to zakončení, no, to má spousta hráčů jiný, podle toho taky, jak jim to sedne do ruky, na co jsou zvyklí. No. Na druhé straně myslím, tak na druhý zase konec obvalu bílou. Délka hokejky, no tak s tím bojuju každý rok. To většinou tak třikrát uříznu, třikrát nastavím. Ale mám to prostě tak, že když jsem na bruslích, tak teďka mi to vychází někam prostě k puse. Takže, nebo na bradu, no, to je taková teďka ideální délka. Já to teda dělám tak, že se snažím ty kolíky si nechat, protože to mám zakončený malým dřevěným kolíkem, který mám teda jako spilovaný do kulata, protože mě to vyhovuje daleko víc než hranatá hokejka, tak ty si nechám vždycky z minulý sezóny, ale říkám, jak se stává, tak to hodně často upravuju. Zvládnout dobře golfový úder znamená především hodně trénovat, vystřílet tisíce puků, což potvrzuje i rodák z Dvora Králové. Zároveň ale dodává, že na trénink švihu měl speciální cvik. No já si myslím, že takový speciální trénink, který jsem měl, jako se k hokeji vůbec nestahuje, protože my prakticky doma topíme, nebo dřív jsme topili hlavně dřevem, takže mě vždycky přivezli takový, dá se říct, velký palky dřeva, já jsem si to musel rozštípat pomocí klínků a palice na menší kousky a pak to prostě naštípat, takže to byl asi takový nejvýraznější hokejový trénink na ten čvih, který je právě k tomu golfovému úderu potřeba. No. A kdy mu to od hokejky začalo pořádně létat? Myslím, že ten zlom přišel někde kolem 5., 6. třídy, když už jako fakt ty síly přibylo a postupem se to začalo zlepšovat. Myslím, že někde od toho dorostu už jako fakt si myslím, že to bylo takový slušný, i ta střela a všechno. Jan Zdráhal začínal s hokejem už ve 4 letech, hlavně díky své rodině. Tak začínal jsem vlastně tady ve Dvoře Králové a tím, že jsem viděl tátu se strejdou hrát a prostě jsem řekl, jo, chtěl bych to taky hrát. No. Tak táta řekl, dobře, ale tak budeme to dělat naplno. Takže jsme tomu jako podřídili dost času v mém dětství a vlastně všeho, takže víceméně mě k tomu přivedl táta. Od nové sezóny bude oblékat nový dres. Barvy jihlavské Dukly vyměnil za barvy Jestřábů z Prostějova. Vidět bude tedy ve VSM Lize, kam se po roce v Tipsport Extralize vrátila i Jihlava. Čekají ho tedy speciální souboje. Je to nová výzva, možnost prostě si splnit nějaké svoje očekávání. Chci dojít co nejdál. Samozřejmě bude to trochu pikantnější, že ty souboje s tou Jihlavou tam budou. Byl jsem tam minulý rok, celkem se mi tam líbilo, ale po určitých okolnostech co to vlastně provázeli tu minulou sezonu, jsem se rozhodl změnit dres. V Prostějově 27-letého obránce povede jako trenér bývalý skvělý bek Jiří Vykoukal.
Jan Zdráhal tedy věří, že i díky jejich spolupráci půjde výkonnostně nahoru. Doufám, že nějaký góly tam budou a když mě pomůže, aby jich bylo víc, tak jedině dobře. Takže mluvili jsme spolu často, hodně, před podpisem smlouvy i pár let dozadu, takže se na to těším, no, na tu spolupráci.